Ahoj, ahoj, zdraví vás Krafák. Rozhodl jsem se natočit takový retrospektivní video, ve kterém se koukneme na můj první vlog, protože množí se otázky, hele, jak to, že kde jsou tvoje vlogy starý na YouTube a takhle, tak moje vlogy na YouTube starý jsou, nejsou smazaný, jsou zneveřejněný. Zneveřejněný? Je to slovo správně? A já jsem se rozhodl, že udělám takový jako video, že prostě si pustím svůj první vlog a ne asi celý, on má 12 minut, ale je to dost jako místama nudný. A něco si k tomu řekneme, takže jdeme na začátek, tohle je úplně začátek toho vlogu. Ahoj, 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 zdravím vás Minecrafta, tak to jsem já. Takže... Tak. Tady už asi hned ze začátku vidíte, proč jsem to video dal pryč. Já se tam chovám jako blbec. To je můj úplně první vlog. Samozřejmě jsem vůbec nevěděl, jak se chovat na kameru, jak vystupovat. Prostě, jo, vidíte, že prostě jako ne, tak jako to prostě není dobrý. No, každopádně, tady si můžete kouknout, jak čas, jak prostě, no jo, je to víc než 5 let. Tady na tom videu je mi 29, pokud se nepletu. Teď je mi 35. Takže tady vidíte, že ono to později bude trošku líp vidět, jako už tadyhle jako začínají trošku šediny, i pár jako šedivých fousků, ale samozřejmě jako ještě je to celkem jako dobrý. Vítejte u mě doma, moc vám toho tady neukážu, poněvadž mám tady docela bordel, docela dost. Moc vám to neukážu, protože mám docela bordel. Já mám bordel celý život, ale skutečná pravda. Tenkrát jsem bydlel v místnosti, kde byl jenom bordel. Kde jsem měl takový ten úplně nejzákladnější, nejlevnější nábytek z IKEA, typu taková ta skříň, která jsou jenom dva drátový konstrukce, které jsou, na nich je přirozený hadr a takovýhle věci. A jinak všude byl prostě hrozný bordel. Tak to jsem opravdu ukázat nechtěl. A tak. Ale ukážu vám. Prostě, jako by bylo 14, prostě kraviny, no, jak říkám, já jsem prostě, nejlepší je, že já jsem prostě pro tenhle vlog neměl žádný téma, nic, prostě jenom jsem pustil kameru a mlel jsem blbosti, jo, to prostě vidíte, že opravdu se jako sám za sebe stydím, no. Ale ukážu vám, jak to vypadá u mě u počítače. Tak, já mám ve zkušenosti tu kameru, tak pěkně na mě kouká. Já možná ani nic neukážu, jen tady tu krásnou, rádoby bílou stěnu, protože by to tady potřebovalo, kromě toho, že bych se měl uklidit, tak bych si měl taky vymalovat, měl bych si taky vyměnit podlahy a tak. Tak dobře, já vám ukážu. No. Ukážu vám počítačový stůl, protože to je jediný místo, který je trošku reprezentativní. Kousek od počítače jsem na zemi měl madraci, na který jsem spal, neměl jsem ani postel. No, kraviny, ano. Klávesnice, Sourlouko. to je moje klávesnice. No, slyšíte, jak mluvím? Klávesnice, to je moje klávesnice. Prostě vůbec jsem... To je hrozný, hrozný. Stará Logitech klávesnice, tu ještě někde dokonce mám, tuhle tu blbý na ní je, že přestal fungovat mezerník, ale funguje jenom, když se zmáčkne uprostřed a když se zmáčkne na kraji, tak to nefunguje. Na to, že ta klávesnice byla fakt drahá, tak mě Hezká, zklamala. co mám na stole? Tak, No, bordel máš na stole. Ano, prázdnej čaj. prázdnej čaj. Tak, zahodil do rohu, Nepotřebujeme jasný. skalpel, když Skato. chci třeba se operovat, ale ve zkušenosti, když si chci něco uříznout, anebo Teď taky, mám když pořád občas skalpel. trošku modelařím. Jedny žvejkačky, a druhý žvejkačky, Věkačky mám rád. a bonbony, tam mám hašlerky, počkej, no. Tam se ta kamera totiž
jako zabírá toho dost a se to blbě toho. Mám tady reprák. Moje kejsa, hele. Kdo hrajete World of Warcraft? Tak, kejsa. Tak hele, jakou mám kejsu? Zaostři. To jsem... Tak. Moje kejsa, která, tyjo, já nevím ani kde skončila, člověče. Já jsem ji někomu dal, myslím, protože... Ne, tuhle nemá žena teďko, žena má tu stříbrnou. Člověče, já někde, tohle kejsa skončila. Tohle bylo super, no, to bylo, já jsem Hordu hrál v Lich Kingovi a... Tak jsem si nechal udělat, tohle samolepka na zakázku vyřízla, nebylo to ani moc drahý. To jsem si nechal udělat, aby jsem si nalepil na kejsu. Protože jsem byl hrdý horťák, ale předtím jsem hrál Alianci a teď znova hraju Alianci, takže jako si to neberte nějak, jako, že jsem takový jako úplně fašistický horťák, nebo jak to říct správně. Spíš teda nacistický, že jo, protože nacionalismus je... Ačkoliv teda Horda není národ, ale to je jedno, no, to teď nebudeme probírat, tak jdeme dál. Ty nechal udělat. Tak, no. Co mám ještě na stole? Mám tady třeba flešku, krásná, no. Mám tady takovýhle na mikrofon. Ten, plišovej, no. Nebo molitanový ten krám, který občas se navíkám na mikrofon, ale je to úplně jedno. Jo, tohle to jsou tyhle, tohle to teda používám nahrávání, tyhle ty sluchátka, takový Logitech úplně obyčejný, nemám na sobě žádný číslo, takže vám nemůžu říct, co to je za... Retro. Ale jsou takový sluchátka. Úplně obyčejný USBčka. Co tady ještě mám? Telefon. Mám tady slaný oříšky, takovou směs, sladký oříšky, tak jako směs. Mám tady... Brufen, protože zajímavý, mám nějaký zrovna hrozně, vidíte, že je hrozně zajímavý. Ano, v uchu, to jsem řekl. Ano, mám brufen, protože mám něco v uchu. To mám pořád. S uchama mám pořád problémy. Naštěstí už mám doktorku Orl, která se o mě stará, takže tam, když mě něco začíná trápit, tak tam jedu a ona mi dá kapky, které to vyřeší. V tuhle dobu ještě jsem žádnou... ušní doktorku neměl a vždycky jsem se s tím trápil a ucho mě vždycky bolelo a bral jsem si brufen, aby mě nebolelo, no. Jinak jako vidíte, že obsah toho vlogu je prostě 0-0. Co mám na stole, jo? Prostě probíráme, co mám na stole, to je hrozný. A to video má 12 minut, to jsme ve druhé minutě a je to už hrozná nuha, hrozná nuda. Co mi vadí, blbě se mi i mluví docela. No, teď prožíme, co mám na Steamu, hrozně zajímavý, hrozně zajímavý. Teď se koukáme, ano, teď se koukáme, kolik na fanouškovském Skypeu mám lidí. Teď už ho ani nemůžu pustit, to už 3 roky zpátky ho nemůžu pustit, protože tam mám tolik lidí, že ten Skype to prostě nezvládne a spadne nebo se zasekne. Čekaj, já to budu proklikávat, jo. Tak, tady si ukazujeme, že mám Gmail, jsem hrozně šikovnej, mám v Gmailu, ano, minecraft@gmail.com. Mám tam hodně e-mailů, ano, mám tam spoustu e-mailů, podívejte, protože jsem se nechal zasílat z YouTube, vždycky, když se někdo přihlásil. A teď sledujte, tady za chvilku. Z YouTube nebo cokoliv se na YouTube stane. Ve skutečnosti bude něco zajímavého. Jako nemám prostě čas na všechno odpovídat. A všechno mi sem přijde. Hele, tady mám tadyhle, hele, ten kanál. YouTube, tady si dám kanál svůj. Můj kanál, jo. Podívejte, to je kanál ještě... V době, jestli jste si všimli, kde jste měli vlastní pozadí velký přes celý kanál. A teď sledujte, jo. Zhlédnutí kanálu je 10 000. Celkový počet zhlédnutí je 38 000. A teď bacha. 397 odběratelů. To je kráso. Počkej, kde je datum? Kde je datum? 21.5.2011. Tam nevidíte, tadyhle. 21.5.2011. Což ve skutečnosti není tak dlouho od toho, co jsem vydal první video, protože moje první video, to se můžeme zkusit kouknout. Nejnovější, to tady není takhle seřazený dobře, takže zastránkujeme, kolik to bude mít stránek. To je škoda, že si člověče to nemůžu seřadit podle toho, jak se mi chce. 13 stránek. No, to pořád ještě jedeme do toho. To je rok 2013 teprve. Ty kráso, to je videí, to je hrozný. Člověk toho 731 videí už jsem vydal na YouTube.
To je dost cíla. Tohle bude poslední stránka. Moje první video je... Ne, to není poslední stránka, člověče. To není vůbec poslední. Tadyhle. 13.4. jsem vydal první video. 13.4. a tohle je 21.5. čili je to měsíc... Měsíc a týden. Měsíc a týden 400 lidí. Tyjo. To bylo hrozný. To bylo letělo šíleně. 57. Ještě 3 lidi. U mě 400. No, přesně tak. Tak, umělecký střih. Ano, ano, tvářím se jako idiot. Výtečně, šikovnej. Takže dneska je sobota. A, sobota, krásná. Nebo se kejbuje? Ano, technika funguje. Ten obraz se jak hejbe, divně. Asi ten stabilizátor v kameře to dělá. No, takže důvod, proč teď plánoval jsem na víkend, že udělám livestream, ale nebude. Protože mě bolí to ucho, je to taky nepříjemný. Mě jako zaměřit, aby... Ano, kamera prostě, ano, followuje, protože to máš blbě nastavený. Ano, ano, ano. Další díl a budou zítra My News. A nemám tam nic moc, kromě toho hradu rozdělanýho. Takže to uvidím. Multiplayer a Mumble, protože... No teď povídám tady asi 5 minut o tom. Jsem tenkrát scháněl někoho, s kým bych mohl hrát multiplayer. Takže teď o tom tady tak 5 minut hovořím. Vidíte, jak je ten vlog prostě zábavný, že kecám kraviny, kecám prostě o ničem, má to 12 minut. Ne, že bych jako teď zvládal dělat kratší videa, ale podle mě je dost hrozný, no ale teď budu povídat, co se mi samozřejmě vymstilo, jo, protože já teď povídám o tom, že by jsem chtěl někoho, s kým by jsem mohl hrát, s kým by jsem mohl natáčet tohle video záhy prostě jak mi stoupala odběry nebo prostě diváci, popularita, tak ono nabralo 265 tisíc zhlédnutí. A samozřejmě všichni ty, kteří se na to koukli, tak tady viděli, že hledám někoho, s kým bych chtěl natáčet, což mělo za důsledek neuvěřitelnou vlnu e-mailů. Všichni mi psali, že se mnou chtějí točit. To je velice kvalitní zvuk. Takže tímto, pokud se někdo koukáte, někdo, kdo jste mi psali, že chcete se mnou točit, tak se vám moc omlouvám za to, že jsem vám pravděpodobně ani neodpověděl, ale jistě si dokážete představit, jaká to byla smršť a to se prostě nedalo. To je jedna tak. Jaký máte hlas takhle. No, jaký máte ale hlas. Ale spíš jako... aby to prostě v tom videu... bylo v pohodě. Je třetí, čtvrtá věc a to nepište mi na Skype něco takového. Hromada nějaký tyhle ty kamasita nebo kama. To není žádný problém, takže... Teď se úplně změnilo světlo, jestli vidíte. Tadyhle je to takový žlutý a tadyhle je to takový bílý. Samozřejmě jsem neměl žádný světla ještě, že jo? To je prostě, co svítí zvenku, takový to je. Tadyhle v rohu vidíte, tohle je... taková ta základní dřevěná polička z IKEA, kde jsem měl no skoro všechno, všechny ostatní věci, kromě oblečení. Tak co povídám dál? Máme, a jestli máte čas večer? Pořád řeším to, že chci s někým natáčet a pořád o tom mluvím. Už prostě tadyhle otáď až jsem. Úplně neuvěřitelný blábol do vlogu prostě. Samozřejmě budeme většinou hrát večer. Budeme hrát večer, no. 9. Tak, takže ještě. Ježišmarja. Takže vždycky nějaký den prostě by se tam někdo sešel a hrál by se. Sledujte, jak se houpe na tý židli a jak se se mnou houpe ten obraz. A celou dobu v tom vlogu mě tady irituje tadyhle něco na zdi, jaká díra nebo něco takového. A to tam celou dobu v tom vlogu je vidět, tyjo, to je hrozný. Plus by se samozřejmě letsplayovalo. Houpy.
samozřejmě budu nahrávat já. A ano, budu nahrávat já, to je úžasný prostě. Pokud úžasný. Máte, pokud by se jednalo, já myslím, že jako zase nějaký extrémně velký zájem není, ale říkám to jenom, kdyby se náhodou třeba ozval nějaký let's player, který třeba jako let's playuje hodně, tak to říkám kvůli tomu, že prostě ty videa... Ano, zájem není. Ano, v té době ano, se na mě koukalo 300 lidí a zájem není. To netuším, co přijde během pár měsíců. No, tady vidíte, krásný to. Tady trošku šedivým, no. Tenkrát to ještě nebylo, to se mě ještě děcka na to moc neptali, protože si to jako nevšímali, že už jako my... Já jsem ve skutečnosti šediny jako už měl dlouho, ale jenom takový decentní a na tom videu to ještě jako není moc vidět, no. Ale tak... Vydápu ke mně. Tak, vydápu ke mně, ještě jako, něco. Takový jako omezený, že jako dost lidí už chce nějaký mega stavby a tohleto a samozřejmě to v jednom se jako nedá moc dobře zvládat. Ale dá, důvod, ale dá. Pardon, to je důvod, proč tohleto jsem se rozhodl, že si to zkusím. Ještě to není nic, není to nic jistýho, musím si ještě vyřešit, jak budu mít server, jestli to bude doma přes hamači, nebo jestli prostě... Tady vlastně vzniknul základ pro Minui, protože už tady uvažuju o serveru. Sice říkám kravinu, že megastavby se nedají zvládnout v jednom, což není pravda, což později sám zjistím, jak mi to baví dělat velké věci a kopat velký díry a stavit velké věci. Pořád mě to baví. Ale jako tadyhle vlastně vzniká vlastně původní Minui, no. Někde si pronajmu server nebo něco takového, to ještě si musím vymyslet, takže času je dost. Já mám vždycky na všechno času dost. Hele, mě to jako zahle 12 minut, ty krávo, to už tak dlouho kecám o píči. O ano. Nezáležitých věcech. Takže tolik k tomu. Říkám, soukromí zprávy na YouTube, nebo mi pište do mailu. Na Skypeu moc ne, já už začínám na něj byl alergický. Napadá mě. Už jedině se rozloučit. Tak už se radši rozloučit. No. To jsem já. To jsem já, ano. Podívejte, jak se... Ano, ano, ještě jednu kravinu, prosím, udělej. Ano, počítač. Nádherný. Ano, šikovnej. Ano, šikovnej seš. A mějte se hezky. Ahoj. Ahoj. Ale to je nějaká ikonka mi ukazuje. To je. A teď vypnu. Tak. Teď jsem to vypnul. Takže tohle byl můj první vlog. Musíte si uvědomit, že jsem točil teprve měsíc, že jsem s tím neměl žádné zkušenosti a že jsem točil pro 300 lidí, což teda tenkrát už bylo fakt hodně pro mě. To bylo fakt hodně pro mě. Ale jako stejně prostě vidíte, že ta úroveň je opravdu šílená. No, ale chtěli jste, nebo takhle, prostě lidi se mě ptali na to, na ty původní vlogy, takže jsem se rozhodl udělat tohle video, kde se na to prostě spolu takhle koukneme, proklikáme. Pardon, mám se, proklikáme si to. A tady asi mojí reakce z toho, jak prostě se na to koukám, tak asi pochopíte, proč já to video mám schovaný, protože se opravdu za to stydím, jak jsem se choval. Prostě. No prostě jako, to je jo. No nevěděl jsem, jako neuměl jsem. Wow, leze mi normálně z oblečení nějaká nitka. To jsem si ustřihnout, nebo mi to všechno rupne. Tak dobře, no, takže to je teda všechno pro tohle video. Viděli jste ty podstatné části, včetně mýho komentáře k mému prvnímu vlogu, který je teda na YouTubeku schovaný. A já se teda s váma loučím. Možná někdy v budoucnu si uděláme ještě něco podobného. Mám tam ještě další schovaný vlogy, stejně jako můj speciál za 100 000 odběratelů, který taky jsem schoval. Takže můžeme si ještě někdy případně v budoucnu udělat něco dalšího. Dobře, já se teda s váma pro dnešek loučím. Mějte se hrozně moc hezky. Užívejte si život a uvidíme se u dalších videí, případně na Twitchi, na nějakých livestreamech. Mějte se hezky a ahoj.